studuju průmyslové inženýrství na Vysoké škole báňské v Ostravě. Náš program je právě výjimečný v tom, že my musíme svoji bakalářskou i diplomovou práci provádět ve firmě. Zaměstnanci ty musím pochválit, ze všemi vlastně vyšli vstříc. Známku z bakalářky jsem měl 1, nevím, jestli to bylo štěstí nebo něco, ale diplomka se týká navýšení produkce výroby a optimalizace takového robotického pracoviště. Studoval jsem práci právě vybraného pracovníka, hledal jsem různé mezery v časech, kdy on vlastně měl nějaké prostoje, tak jsem se ho snažil využít co nejvíc to jen šlo. Ta diplomová práce potom bude vlastně prospěšná pro obě strany. Je to vlastně můj první trainee, s kterým takhle spolupracuju. Snažil jsem se i já, že kolegové zase z Taveska se mnou spolupracovali na mojí diplomové práci. Tím, že my máme vlastně stejnou fakultu, známe se se stejnými profesory a učiteli, tak na spoustě věcí jsme se shodli. I pro nás je výhoda, že my vlastně si toho budoucího zaměstnance máme možnost vychovat a máme v podstatě to štěstí, že potom on bude mít praxi přímo u nás. Určitě doporučuji studentům, aby si to šli vyzkoušet do reálné praxe, protože ve škole vidíme to na papíře, ale v realitě to je opravdu trošku jinak.